Ahoj děti! Ahoj děti! Podívejte se, jak je dneska venku krásně. Oh. Naučíme se novou písničku a tentokrát si zahrajeme na kosa. Tak, pojďte za námi. Tak, dáme si ruce v bok, uděláme si křídílka a budeme chodit po travičce nebo doma i klidně po koberci. Tak! Po zahradě chodí kos, černý kabát, žlutý nos. Skočí sem a skočí tam, skáče ani neví kam. Ahoj!